jsem natočila jinou věrnosti, takže jsem ji nenatočila. Ale jo, výborné. A aj soupeřky mám? Ano, to máš vždy. Výborné. To si odmýšla, že jo? Znáte, aj soupeře. No to viem, že to áno. A potom tam máš raz kordo, raz kordo. Ale ty tam nemáš nezačiť. Ty tam první kata, tak mi to jedno, čo sa Thank you.